Tak ahoj, já si tam u dalšího videa. Dneska tu máme mapu Fiktivní pec s autobusem Man, Line, City a 20, myslím. Jo, je to A20. A je to teda takový jakoby příměsto ten autobus, takže na tuhle tu linku se docela hodí. Máme tady teda repaint takhle DB, ale to nevadí, to je jakože je třeba půjčený od DBčka nebo něco takového. Někde na internetu jsem nějaký normální rozumný nátěr nenašel, mohl jsem tam dát ještě bílý jako testovací, ale tady ten se mi líbí trochu víc, teda musím říct. Takový červený a asi se můžeme pustit do toho, já tu vám zapnu elektriku taky vypnu, jako aby jsme to měli hezky od začátku. Tak zapneme elektriku. Máme zapnutý i motor. Co tady pípá? Nevím, co to bylo. Jaký tlak? Asi nebo co. Tak dáme linka. To je 390. 0, 0, enter. Router. 0,2, enter. Smíchovské nádraží, super. Tam je tam Praha Smíchovské nádraží. Nádraží, no. Teďka jsem začet v té zkratce, jak to tam bylo. Tady ta kasa ta je docela dobrá, akorát teda vlastně žádný předlíky skoro nic nedělají, jenom linka, trasa a pak už vlastně ještě hlášení, cíl a pak ty jízdenky akorát, ale jinak vlastně nic. Takže ta kasa není úplně propracovaná, ale to nevadí. Asi mám něco dělat, tohle to. Nevím. Zajímavý, nic to nenahlásilo. To nějaký služební hlášení asi. Nic, nevím. Co to z toho má být? Hodně zvláštní. Dobře, tak zkusíme se nám to bude hlásit, asi ne. No, to zkusíme potom až vyjedem. Teďka si dáme jízdní řád. 390, 1, tak 2. Tady to docela jako dlouho o tom zkoušení. 4, 5, 6, ne, blbě. No tak zkusíme 2. A jako to posunem. 13:42, super. Tak to jsme měli. Posunem čas na 41, dejme tomu. Ano, ty světlo, ty. Tady je takový, jako, zdá se, že venku není moc velký světlo kvůli těm sklům. Že ono to je jako zatmavený, jako jo, když se na to podíváte. A mně se to teda docela líbí, jako, akorát to trochu dezorientuje, jako. Dobrý, takže můžeme asi vyrazit. Dáme Dčko, ještě zařadíme. Tak, Dčko. Jo, ona je tady na to takováhle, jakoby, divná páčka. Jo. Ty krása. Počkat, dobře zoomuju. To je ale dobrý teda. Lajka se na to vůbec neseká, to je super. Tady už máme červenou obrazovku na tom, na té kase, že máme odjezd. To otentrujem. Doufám, že lidi nám budou nastupovat. Netváří se úplně, že by chtěli. My k tomu donutíme. No nic, tak asi nedonutíme. My tam máme přestávka, jo? Divný. Dáme znovu router 02. Ale teďka už by měli nastupovat. Co se nám vlastně nelíbí? Tak já tady teda odjedu, no. Hele, najednou jdou, když tak stojím v silnici. To je super tohle, to vždycky zbožňuju. A vždycky na těch smyčkách je to úplně nejhorší, jako s tímhle
máme zapnutý prodávání lístku. Já se asi vypnu. Tak dobrý, my jsme měli zase zpoždění, když asi máme, jo, máme. Jsem tak šikovnej. Já vždycky to zpoždění nějak naberu, nevím jak, ale prostě naberu. Mám takový pocit, že jedem blbě. Jo, jedem. Ano, vždycky tady jedu takhle špatně. To tady otočím opatrně, aby jsme tam nevrazili do té lampy. A tu jako z dálky vlastně nevidím, ale je tam lampa nějaká. Takhle prasácky navrazili jsme do stromu, ale projeli jsme ho. Zajímavý. Tak takhle prasácky to vezmeme, super, už jsme tam. Aha, my jsme najeli ještě do nějakého bunkru, nebo co to je. Nějaký zdi prostě. Ale vytočíme se tady. Do vás učí. Vy nejste normální, vy nás zabijete. Ven z autobusu. Tak nic. Tak to, to nikdo neviděl, to se vystřihne. I když vlastně asi ne, protože já jsem strašně jiný, to stříle. Tak ne. Nevím. Snad jo. No nesekej se, omsi. Varuju tě. Tady jsme asi měli jet 50, co? Jsme v obci ještě. A tady už můžeme 60. Akorát tamhle je zase zastávka, tak nemám se. No už můžeme pomalu brzdit. Škoda, že nám to nehlásí, nevím proč. Normálně by ten autobus měl hlásit. Já jsem zážil vždycky, když otevřu ty dveře, tak tam slyším nějaký zvuk jako lístek, nebo jako kdyby někdo šeptal lístek, a tak jako se mi zdá, jako kdyby někdo položil mince jako na ten stolek tady. Nevím, přijde mi to takový jako kdyby to někdy nahrával jako nějaký šumu, nebo co to je. No rozhodně mi to nepřijde jako zvuk dveří, ten začátek. Vy to asi v tom videu neuslyšíte, poněvadž já to mám docela dost na hlas. A vy si to asi na ten hlas... Loutí. Příští zastávka. Jako vážně? Rabině, stromeč. Jako really? Ono je to automatický. Tak já teďka, až budu na rovince, tak pustím volant a zkusit tam. Dobrý. No on se nám to samo takhle blbě přehodilo. Ty kráso, to je něco, tyjo, tak tam další zastávce se si zkusím poprat trochu s tou kasou. On se to tam zase bude přihazovat jak chce. Myslím si, že v Rabení Louky nejsme ani náhodou. Jo, tady je to pořád z kopce, proto nám to takhle pořád přidává. Moc rychle. Tak, stavujeme tady. Jo. Nezastavujem, ale já zastavím. Protože já můžu. Dobrý. Tak už stále správně. A můžeme jet. Příští zastávka Rabině Stromeč. Už se blbě. To vypadá to, že teďka mě tady na Skypeu budou spamovat, takže... Tam asi... Budou pořád vyskakovat ty asi cedulky dole v rohu.
super, vaší zastávka a někdo nám bude nastupovat. Dva lidi tam jsou. Ne, tři dokonce. Tam byl blbě v zákrytu ten třetí týpek v zelený díze. Nastupovat hoši. Iron. Rabině loutí. Příští zastávka Rabině Stromeč. Už to vypadá, že to jede normálně. To konečně zpamatovalo. My nechceme jít na Slapy, my chceme jít na Prahu, takže podívám se tady opatrně, jestli nikdo nejede. Tady je docela úzká cesta. Tady, aby jsme se vytočili. A dva je. To není dobrý. Dobrý, nenalazili jsme do těch svodidel. Ale bylo to teda docela těsný, si myslím. Autem, no tomu se mi teda hodně nepovedlo. Lidi, ne, tady tu serpentínu vždycky nějak nedávám moc. Tady to neodhadnu s tou rychlostí vůbec. Protože ono to pořád zrychluje, že jo, takže... Tady jako je to docela prozkušenější, tady ta linka. To je zkušený nejsem, jako abych tohle z toho vybral v pohodě. Bo vyberu to, ale jako ta rychlost. Mně se vždycky zdá, že tady ta serpentína teda docela dost nekonečná, jako. Že nevím, jak velká je a úplně tady ztrácím jako přehled o tom, na jakou stranu jedem, jo? Že vůbec nevím, jako, jestli jakoby jedem zase naspátek směrem, nebo jak to. Prostě ztrácím tady úplně přehled jako o místě, kde jsme, takhle. Tady se vůbec neorientuju a kdyby tady nebyla ta navigace, tak jsem úplně v háji. A tady se mi teda hodně líbí ty skály, tu texturu, co tam použil. No ta textura, co tam použil. To jsem nikde v OMSi nenašel, on si ji asi vytvořil jako sám potom v tom editoru přímo, jakože smíchal dvě různé dohromady. Ale je to docela umění, jako si vyhrát s těma texturama. Jak to tady má různě flekatou tu hlínu a tak. To je docela umění. Jedete prvně nebo co? Ne, nejedu prvně. Ty krás. Tak to jsem zase podělal pěkně. No tady ta linka není rozhodně moje oblíbená. Nebo jako nejde mi vůbec takhle. Ocela se mi líbí, ale pro mě je naprosto nevhodná.
na 80 může mít, ale to platí asi pro auta, který se normálně vytočí a jede tam jenom jeden člověk, který mu je jedno, že to jede, že jede jak prase. Já vezu víc teď, takže tady mi budou nadávat, jak... No, prostě hodně nadávat, no. Tady to na 80 snad ani nikdo nerozjede, tyjo. Tady se hned zpomaluje zase. Teda nevím, jako kdo to vymýšlel, tohle označení. To jako jak trošku ztrácí logiku, jo, tohle. Trochu šlápneme na ten plyn. A jednu věc teda nechápu, a to proč tady jsou pořád asi zatáčky. Možná aby se zklonil jako trochu ten sklon té silnice, ale... Jo, aha, už to vidím, tady ten kopec, který tady je. Tak to teda potom chápu. Co byla to na stávku? Hrabení stromeč? To je nějaká kravina, ne? Teďka to zase pozdě ten, nebo pozděje se teďka ta kasa zase pro změnu. Já už to teda vážně nechápu. Hrabině stromeč. Příští zastávka. Hrabině hotel Nová Hrabině. Tady rozhodně bych ty změna tarifního ještě pásma. Ještě si tam mluvila něco, tu změnu. Tady bych teda rozhodně nechtěla ty serpentíny třeba s 15 metrovým solarisem nebo s medělu. Medě ještě k tomu brutálně zrychluje, solač nezrychluje aspoň tak, ale 15 metrák to jako není úplně dobrý a tady takhle bych se nevytočil. Ani s tady tím se tady asi nevytočím. Natož pak s 15 metrákem. To už je hrozný. Pojď. Dobře. A tak trochu jsem tam najel na ten obrubník, ale aspoň, že jsem nenajel do toho květináče, nebo co to je. Takový obří květináč. Tak, dobrý. A bereme lidi. Krása. No to nebylo dobrý. Je normální. Ty krása, doufám, že aspoň tam ten týpek zastaví. Jako já už bych takhle teda přitaptu u sebe nejel, jako úplně na pohodu. Aspoň bych to trochu objel, ne? No ten jel fakt snad asi nějak ode mě. Já se omlouvám, teďka jak to tady zazvonilo. Oni mě prostě pořád spavují a já za to nemůžu. Tak dobrý, vytočili jsme to. Ráda. Tady je takhle trochu jako rozšířená ta silnice, takže to jde aspoň trochu líp, než by byla normální. Jako s 15-metrovým busem to fakt zvládne jako jenom nějaký hodně borec. Hrabině, hotel Nová Hrabině. Příští a tady je to docela pohoda už se. Hrabině,
chladnoucí. Tady můžeme jít 70, občas je 80. Tam jede karosa. Já jsem taky teda jen k prase. No musím tady příště pomalit. Já si to vždycky říkám, že tam musím příště pomalit. Stejně nejdu pomalit. Občas jedu ještě rychlejc. Prostě moje logika, no. Škoda, že to hlásí takhle až po zastávce, že to tam nejde třeba předělat na... aby to hlasil před zastávkou, a to asi by bylo jako zbytečně složitý a dropovalo by to FPSka hodně, tak kdyby tam byla nějaká možnost to předělat, buď to úplně na manuál tu kasu, anebo Hrabině, aspoň, aby se to tam šlo přepnout přístav, na manuál. Příští zastávka Štěchovice, to tam mohlo vybrat mezi manuální automat. Tak nám nic nejde? Tady jede. A kam jedeš? Rovně jedeš? Prosím pozor, aha, ty jsi tam měl blinker, já jsem ho neviděl. Jdeme správně, doufám. Jo, jedeme, dobrý. To taky dobrý úsek. Snad doženem trochu to zpoždění. Ale nevím, nevím. Snad. Jak se vám to seklo? Zase dobrý. Už se to odseklo. Jo, tady takhle zajíždíme? Ne. Je to smyčka nebo ne? Není to smyčka, dobrý. Tak jdem dál. Se mu jako rozdvojuje na chvíli. Ale pěkný to je docela tady ta lesnička. A jak dokáže ty grundorský domy udělat tak, aby to tam nebylo aspoň jako pěs na voko, ale aby to trochu ladilo s tím prostředím. To dokáže málo kdo. Bohužel. My jsme se nabrali zpoždění. To nám se nedává jenom zpoždění, ne? No to je divný. To se tam myslí, že pořád jenom stojíme. Uvidíme potom na koneční, až tam to tam vypíše ten jízdní řád. Nebo jak jsme jeli. Tak tam se to rozvíjíme potom. Jak přijde, že tady ta kasa hodně lže. Nemohl byste trošku slušně. Vezete lidi, ne dobytek. No, vypadá to, že vezu dobytek, podle toho, jak se chováte. Třebenice, příští zastávka, Slapy na rovínku. Trochu pozděláš.
Slapy na rovinku. Příští zastávka Slapy Motorist. Chcela má říct ještě dva, ale to tam nějak ufikli, nebo co tam zapomněli dát. Myslím, že by mohli taky v nějakém opravném peku ještě udělat. Já teďka zkusím napsat tam si forum, pokud to nezapomenu do té doby. Jakože to klidně zapomenu. Tohle samozřejmě není ideál, ale nemyslím si, že by na to v reálu zapomněli. To si opravdu nemyslím. Teďka nám to nepřibylo, to zpoždění. Pořád máme 7 minut stále. Teďka držíme docela. On si asi myslí jako, že ono, ten jízdní řád byl podle mě dělaný automaticky. A on si samozřejmě myslí, že tam po těch serpentinách pojede v 60. Takže sorry, on si ale nepojede, vážně nepojede. Slapy, motorist, příští možná zastávka, tak i dám, ale já rozhodně. Slapy na polesí. Je maximálně 59. Ale chudné, že ty se mi sem takhle vsereš a... Dobrý, zůstal si tam. To si tam najel šikovně. Já tady teďka můžu projet takhle hezky. Děkuju. Se mě asi bojí ten týpe, že tam jako zastavil. Jsem asi trochu přejel. A ne, mám moc naštěstí. Osm minut máme. Fajn. Paráda. To bude mít zpoždění na konci snad 50 minut, ne? Nebo jak si to představuje, to asi. Jako sorry, ale já tam za 5 minut opravdu nebudu ztrat. Příští zastávka Štěchovice. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Takový úplně stromovej tunel vlastně. Tady ty i na tou silnicí ty větve, tak zajímavý tohle. Pokusím se na kickdownovat moc, ale to bylo zrovna kickdown, ale už se na to dám příště větší pozor. Zase mě spamujou, nebo spamujou tu skupinu spíš. Po jiný blbosti tam píšu. No co je to za prase ten šofér? Kde ho učili řídit?
Asi v Pákistánu, ne? Ale tam snad jezdí na kozách. Tak tohle to byla dobrá hláška docela. Ale tohle to je asi nová, jako v těch těch hláška. Pojďte tak láskám, zastavte. Já vystupuju, tady jde o život, já jsem. Tady jde o život, jo, tak po mně mrzí. Já jsem tak dobrý šofér. Lepšího šoféra byste široko daleko nenašli. Aha, víc se tady spolo, to je. Dobře, prosím. Štěchovice. Příští zastávka Davle u pomníku. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tady je ta osudná ostrůvek. Jsem tady naboural. Když se nebude chtěli rovina a nebude to pořád klesat. Doufejme aspoň. Tady jenom 50, trochu zpomalíme. Ne, my vlastně jenom 50. Tak pohoda. Zatím mám pořád těch 8 minut. Jo, dobrý. Ještě nám to tam nedalo 10. Ani 9. Tak snad ani... No do smícháče to asi nevydržíme, nevím. Doufám, že jo, bylo by to dobrý. Davle u pomníku. Příští zastávka Davle obec. Tady ta zastávka je docela zajímavá, jak je tady přímo u těch značek. Takhle. Vlastně obklopená značkama, že se tam vlastně člověk skoro ani nedostane. Jako vážně? Co nedokážete popojit těch pár metrů? Nebo jeden metr? Ani ne.
Ale to je smutný, hoši, to mi zase jako neříkejte. Prosím, milostivý páni, tady to máte. Prosím. Tak ne no, ne? To je jedno, tyjo. Pán dostal nějaký epileptický záchvat, koukám. Jo. Šikovně jste tady zastavili, chválím. No líp se tady zastavit asi ani nemohli. Ty krás. To nabourám, že? To je neuvěřitelný. Jo. Ten řidič by snad neměl řídit ani kozí střežení. Jako říct přežení ani jako nějak řídit nechci, víš, takže já zůstanu autobusu, jo, radši díky. Některý ty hlášky těch cestujících jsou fakt dobrý, jo, co? Na Javorce, zastávka na znamení. Vězím, ale se rutinu z těch takhle úplně vedlejších uliček, jestli vůbec nějaký AIčko. Asi ani moc ne, nebo vůbec ne. A tam totiž ani nejsou padhy, to vypadá. Lol, what is this? Dobrý, už se to zpamatovalo. Nevím, co to bylo. Double. Na Javorce, zastávka na znamení. Myslela, že nám to on si úplně vzdí, že řekne, že on program on si akceptovat. Přestup na linky S a další vlakové spoje.
Moment. Máme jít rovně? Jo, máme. Dobrý. Já jsem trochu zazmatkoval, že jsem nevěděl, kam máme jet. Ale jo, rovně. Tady už je ta dálnice, jakoby, nebo nevím, jestli se tomu dá říkat dálnice. V reálu to asi dálnice? Nevím, fakt nevím. Co to dálnice není? Ty krásy, co jsem tam najel. Tady jsou strašně úzký ty pruhy teda. Tady se vůbec divím, že se s tím autobusem takhle vlezu do toho pruhu. Jo, že jako z Karosu třeba například, tady se vůbec nevejdu. To se nevejdu skoro ani do toho jako těch dvou pruhů. Budu se tvářit jako, že tady ta zastávka je pěkná, jo? Jako, že tady to tady je úplně v pohodě, jo, to je obrubník, že to takhle má být. Vlakové spoje. Příští zastávka Jíloviště. Je tam trochu dobrá textura, se tak koukám. Zastávka na znamení. A už tam máme 9 minut. A dokonce 10. Tak to je zlý tohle. To už je moc zlý. Tak serte se tam všichni, no víte, že jo. Jasně, běž tam taky. A ty už jim tam pustíš, jo. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Jíloviště, výzkumný ústav. Zastávka na znamení. Příští zastávka Strnady. Zastávka na znamení. To jsou semafory. Červená, tam se chvíli zastavíme. To se mi zase moc nepovedlo teda. No co je to za prase ten šofér? Kde ho učili řídit? Asi v Pákistánu, ne? Ať tam snad jezdí na kozách. Doufám, že myslel tady toho šoféra teda. To je pěkný vůd, ty krásy, jak mi tam vyjel. Idiot. A sorry, ale policii nezavolám, to se zavolají sám. Já už mám bez tak dost velký zpoždění. Asi neměli jet celou bez slaní. Trochu zpomalíme na těch 50.
někdo z taxíku tady. Na plátku příští. Jak se to úplně přerušilo to hlášení, už to nedohlásil. Je to divný. Taky jsem to trochu přejel. Kolo 2 metry. Kolo 2 metry a kus. Zastávka Lihovar. Teď jsem popravě myslel, že nabourám teda. Se dívím, že jsem to vybral. Cestí Blaženice. Příští zastávka Neveklov, Jablonka. Tak se to asi totálně pálknu. Tak stejně už příště je konečná, tak to nevadí. A ten blíkr vadí, co jsem tam měl. Musím se zase trochu seklo. Dobrý, už se to odsyklo. Neveklov, Jablonka. Příští zastávka Neveklov, Jablona. Když se tohle seká, to je docela brutální. Jako really? Vážně tohle? Dobrý. Se tady chybí textury.
tak, super. Jsme v cílové stanici. Tamhle je Solis, nějaký... A ještě Cenko tam vidím. Je to Cenko nebo Benko? Cenko asi, pokládám. No tak, tohle je teda před naši všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like a odběr. A taky můžete sdílet, protože mi to hodně pomůže. A budu se na vás zase těšit u dalšího videa, takže čau.